V našem definitivně závěrečném 3 z E3 si povíme společně s Tomášem Krajčou, co jemu se líbilo na největší herní výstavě na světě. Pojďme na to. Tomáši, máme tady tři témata, které chceme probrat. Prvním je civilizace. O té jsme ještě nemluvili vůbec. Ty jsi velký fanda civilizace a ta nová, ta Civilization Beyond Earth, ta se tam taky ukázala. Je pravda, že to je jedna z mála strategií a já, protože jsem hodně pozitivní a naladěný pro tenhle žánr, tak mě mrzelo, že se jich neobjevilo více, i když chápu, že ukazová strategie není tak vizuálně atraktivní a nemá to takovou dynamiku a spát, když je to tahová strategie jako právě série Civilization. Na Beyond Earth se osobně moc těším a jsem zvědavej, jak se mainstreamový publikum nebo mainstreamovější publikum vypořádá s tím, že už to není ta dobře známá doba dějin, ve kterých můžeme vést nějaký národ, objevovat technologie, které reálně byly vynalezeny a těšit se z toho, jak jsme ty dějiny změnili. Ale tady se vlastně vydáváme do budoucnosti na cizí planety a jestli tohleto sci-fi zasazení spíš značce Civilization neublíží. Z toho, co jsme měli možnost vidět z těch prvních prezentací a z komentovaných ukázek samotnými vývojáři, to vypadá, že půjde o docela komplexní záležitost, která ale jde trochu jiným směrem než Alpha Centauri, což si myslím, že je spíš dobře. Trošku komplexnější možná bude i další díl série Little Big Planet, což když jsi mi říkal, že by se tady chtěl rád bavit o Little Big Planet, tak jsem to úplně nečekal teda. Byl to šok. Byl to šok. Pro mě to bylo největší překvapení tiskovek, které jsme komentovali, protože bylo dopředu deklarováno, že Media Molecule tam nebudou. Oni nakonec Little Big Planet 3 nedělají, ale když se tam vlastně objevil Sackboy a potom jeho noví kamarádi, tak to pro mě a pro Vojtu byl doopravdy šok. Bylo to odhalení, které jsme vážně nečekali a vždycky tyhle ty momenty potěší, když člověk dlouho dopředu studuje to, co by se na tiskovkách mohlo odehrát, nemuselo odehrát a o něčem je bytostně zcela naplno přesvědčen, že to tam prostě nebude a najednou se objeví ukázka, která je ještě navíc v přímém kontrastu se všemi těmi střílečkami, se všemi těmi hrami, které staví na temnotě, násilí, krvi, prostě spoustě rafinovaných zbraní, kterými můžeme zničit a zabít své nepřátele. A najednou je tady prostě parta ponožkových hrdinů, kteří se probíjejí pestrobarevnou úrovní, spolupracují přitom. A i ti hráči, kteří to hráli, se přitom viditelně bavili. Tak to byl moment, který nás těch 3:30 ráno přibližně našeho času doopravdy, když to tak řeknu, rozehřál. No a když mluvíš o těch střílečkách, o té tekoucí krvi, tak jedna hra, kterou si chtěl, aby se tam ukázala, tak se tam neukázala. Je to Zombie U 2. Proč myslíš, že tam Zombie U 2 nebylo? Je to jednak pro mě osobně zklamání, protože Zombie U byla hodně atmosférická záležitost, kterou jsem si fakt užil a myslím si, že pokračování by si zasloužila. Druhým důvodem, proč mě absence Zombie U 2 na E3 mrzela, tak je spíše takový globální korporátní důvod, protože Ubisoft se zdá, že zcela záměrně pozdržuje vydání některých her a oznámení, informování o hrách pro právě konzoli Wii U, což o to více mrzí, že to je postoj nebo slova firmy, která patřila mezi ty nejvýraznější podporovatele Wii U a která je podporovala nejenom tedy konverzemi svých titulů, ale právě i originálními nápady, mezi které určitě ovládání původního Zombie U s gamepadem využitým vlastně jako nahlížení do baťohu patřilo. Takže dvojité mínus výstavy pro mě nejenom tedy za absenci toho samotného titulu, od kterého bychom mohli hodně očekávat, ale i právě kvůli postoji Ubisoftu jako takového. Tak díky Tomáši za to, že jsi podělil o tři věci, které tebe zaujaly na E3, nebo naopak nezaujaly na druhou stranu, které se tam neobjevily. Rádo se stalo. Tohle to bylo naše poslední vysílání 3 z E3 pro tuhletu E3. Samozřejmě naše zpravodajství nekončí. E3.hrej.cz pořád blok jede, pořád to plníme novinkami. Novinkami plníme samozřejmě i homepage Hrej.cz a plníme i články od Zdeňka, který je posílá přímo z Ameriky na základě hands-on dojmů z těch hraných her. A my tady jenom zasneme studio, vypneme televizi, skopíme podcaster a tohle to bylo naše poslední 3 z E3, jak už jsem říkal. Sledujte naše kontinuální zpravodajství a mějte se krásně. Ahoj. Herní veletrh E3 se rozjíždí na plné obrátky a vy můžete být díky Hrej.cz u toho. Sledujte u nás česky komentované záznamy ze všech tiskových konferencí. Co představí Microsoft? Vytáhne se s něčím Sony? Nebo všem vypálí rybník EA a Ubisoft? Během celé výstavy můžete sledovat naše kontinuální zpravodajství na blogu e3.hrej.cz anebo se pustit do všech videoblogů, článků a dalších materiálů, které pro vás budeme připravovat v Praze i v Los Angeles. Naleďte se na informační vlnu Hrej.cz a buďte u toho s námi. Ale na Hrej.cz to zpravodajství poběží ještě... Sorry. Co? Promiň, já
jsem kejchnul prostě. Ježišmarja. Sorry, já se to snažím zadržet, jo. Prostě, jsem nekončil, ale končím.